Dove è questo diviso si vorrebbe stare o l'acqua da condividere con il commissario prossimo stare o l'acqua con il commissario prossimo forse io che ho visto per un regalo Smetala a Petra Pateňcová. Objeme se tím bodům, které bude jednit 53.02. Lála Smetalová má 1 a Petra Pateňcová má 3.2. A Pateňcová obsadila věcí, která má jednoduchu 3.1. Tady voda kola, jde na jednotu. Tady je to první pět, jen si tím vývoj. A já poprosím za netoličku vlastně na Petra.